Zdarec, Mike Godwin a pravidelný nepojmenovaný vlog. Přemýšlel jsem, mě v noci napadlo, že bych to pojmenoval Pátečník. Co vy na to? <laughs> pátečník, eh, dobrý, ok, co bych mohl zůstat u těch myšlenek, a to je jedno. Dejte mi do komentářů, co si myslíte, nebo jaký, jaký, název by podle vás byl. Super, hlavně žádný novinky s Godvinem a Godwinový zprávy a takovýhle, prosím, jo. něco fakt. Pam, pam, pam. A Pátečník. By mohlo být docela fajn. Hele, ok, několik témat budu skákat. Nemám žádný scénář, nemám absolutně nic v plánu, nepřemýšlel jsem nad dnešním vlogem, takže to necháme jako takový sled volně plynoucích myšlenek. Jako první, nový mikrofon, zase nový mikrofon, tentokrát je to Sennheiser MKH 416, oddálíme záběr. Tady vidíte, jak mi kempí špička nad hlavou. A dal jsem tady do rohu Bustrep. Kdo si z vás vzpomene, byla ve videu taková kýblová, jako kdyby ozvěna. Takový mm, strašně nepříjemný basy někde kolem. Tak ty to odbouralo, já jsem mega spokojený. Takže bombička. A e, road. Road NTG kempí tady a e, počkat, tak ruku správně tady, tady je route NTG a ten mikrofon byl přidělaný ke stolu bylo to hrozně nepříjemný protože po tom ramení ten stůl je kovový plus nějaká dřevotříska jo, s laminem a kdykoliv jsem bouchl do stolu tak takový vův, takový vibrace se přenášely přímo do mikrofonu takže jsem dal rameno vedle stolu tady mám taky hozený rameno trošičku, trošičku mimo. Je chycený na zeď. Tím pádem vy sice uslyšíte, že mlátím do stolu, ale nebude se to přenášet do toho mikráku, žádný vibrace a podobně. Zase do komentářů mě dejte vědět, jak se vám líbí takovýhle zvuk, protože já to mám už ekvalizovaný, upravený všecko a přijde mi, že je to hodně podobný původnímu projevu tohodle Earthworks Ethos mikrofonu. Neskutečně se mě to líbí, protože já například, když si odsedneme, budeme natáčet ve víc lidech, dá se mikrofon takhle, budeme sedět dva vedle sebe, tak jsme absolutně v pohodě. Jo? Je, je, to, je to v klidu, není tam žádný problém, protože ten mikrofon umí mít hodně do dálky. Což ale zase na druhé straně vyvolává takovou otázku, mi to míří takhle, jo? Když bych si chtěl velmi decentně velmi decentně na streamu ulevit. Jakože upustit páru, tak s tímhletím mikrofonem to prostě jako decentně nedá, To dáš v přímým předose, jo. <laughs> a to je jenom takový jako takovej postřeh mimo. Jak to máš nad hlavou a míří to takhle na tebe. Plný, plný dardy, plný perdy. Jo, to snímá směrem dolů. Takže zase jako Když se vrkím takhle na židlí, má to všechny zvuky ze židle, ale e, hodně dělá šumová brána a hodně dělá noise cancellation z tady z Mac'ího. <coughs> ok. Mikrofon. Já jsem fakt spokojený, já mám fakt velikánskou radost, pojďme se vrátit do normálního záběru. Další věc dostal jsem na ban. sedmi dení. Odvolal jsem se, řekli mi Ruffle bro nope, ale můžeš si s náma udělat školení to tě převýchová, zjistíš, že se máš chovat a my ti to zkrátíme na tři dny jenom. To z týdne na tři dny je absolutně v pohodě, jo. jako žádný problém. Nevidím v tom fakt žádný problém a já mám pocit, že jsem nějaký nakřáplej, takže soráč, když tak za to, by to bylo nějak extrémně moc slyšet. Tři dny si myslím, že nejsou úplně extrémní v roulem, streamujeme na YouTube a já vám tímhle tím chci obrovsky poděkovat za podporu. Jak video, který jsem vydal, který má poměrně zajímavou odezvu na mým novým, zatím velmi malým kanále, tak zprávy na Instagramu, zprávy na TikToku, zprávy tady na Facebooku a podobně. Díky za to, díky obrovsky za podporu. Změní se něco, až se vrátím zpátky na Twitch, určitě. Určitě se změní spousta věcí, a já už nějakou dobu přemýšlím nad tím, že bych mohl být méně vulgární. Takže zapracuju na tom, abych nebyl tak, tak zprostý. Druhá věc, uděláme jednu, jednu věc, uděláme. Já zruším všechny permy, které jsem udělal na svém kanále. A budeme k těm banům přistupovat trošičku jinak. Ale každopádně vás poprosím, když budete chodit na Twitch streamy, zdravíme se, začínáme tím konverzaci. Čau, hele, bla, bla, bla. Ahoj, dobrý večer. Zdarec Bando, zdarec Čec, zdarec Majku. Prostě normálním pozdravem začínáme. Je to věc, na které já trvám. Já se prostě s člověkem, který mě neumí ani pozdravit, bavit nebudu. Není to z mojí strany arrogantní, je to úplně normální e, lidský projev slušnosti že já smažu všechny permy a zkusíme to spolu od začátku. Uvidíme, co z toho vyleze. Na druhé straně <kly> já se pokusím polepšit. Doufám, že ti lidi, kteří mají udělený permy, se taky pokusí polepšit. Musíme si vystříc, že bych něco potom zásadně dál měnil jo, bude tam pár věcí, které změním, protože o ten ban znovu nestojím. Hodně z vás mě psalo, dělej double streamy, běž na kick, běž, bla, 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 a tak dále, a tak dále. Nechci dělat double streamy, i když už to Twitch povoluje, YouTube s tím nemá problém a podobně, tak nechci dělat double streamy nebo prostě jako restreamy. Nechci jít na kick, Hele, na Kiku mě přijde, že je doslova a dopismené plevel. Za A tam není moc Čechů, že jako malá komunita, jako hrom. Za prostě plavel. Jo? Nechci sedět vedle gamblerů, nechci sedět vedle e, polonahých holek a tak dále Na Twitchi se mě líbí, na Twitchi jsem obrovský happy, je tam spousta funkcí, které ostatní streamerské platformy nemají je tam příjemný rozhraní, máme dobře udělanýho bota, co se týká integrace se streamem, což nemá ani YouTube, ani Kik. Takovéhle možnosti mají, mají samozřejmě mají boty, ale teda upřímně, teď jsem dva dny a dneska třetí den budu streamovat na YouTube a používám Streamlabs a odezva toho bota je třeba pět vteřin, šest vteřin. Wisebot, který používám na Twitchi a který je bohužel jenom pro Twitch, má odezvu instantní, jako i hned. Jo? Ja? Takže, je tam, pár, je tam pár rozdílů, který vnímám, navíc mám pocit, že na Twitchi je dospělejší komunita, a vyspělejší komunita, takže i to je pro mě takový zajímavější, protože já, jak jsem spojený s vapingem, tak já, když jdu streamovat na YouTube, tak na velkým kanále, na tom hlavním, na tom, kde teďka vidíte video, mě naskáče randál dětí a ptají se, jakou si mají koupit první vapku. Vapovačku. Elektronku. A je to nechci řešit. To je věc, kterou já prostě nechci řešit. Jo? A nechci se s ní zaobírat. Ok, streamy jsem nastartoval na druhým kanále, teďkom těch pár dní. A to má Goodwins, Godwin Life Mix, tak, Godwin Life Mix. A tam výborný, 70-80 lidí na hrozně malém kanále, jako 14-15 odběratelů a neskutečný nářezy. Jo. Takže pecka. Že bych kvůli tomu přecházel na YouTube, to určitě ne. To určitě ne, protože, jak říkám, na Twitchi už to máme vymakaný a jsem tam svým způsobem obrovsky spokojený. Jo, obrovsky. Já jsem když si udělal tu chybu, že jsem přecházel z jedné platformy na druhou. Já jsem měl 200 lidí průměr na Twitchi. A já jsem se sebral, šel jsem na YouTube. Tam jsem měl 100, 120 lidí průměr. Sebral jsem se, šel jsem zpátky na Twitch. Tam jsem měl 80 lidí průměr. A takhle jsem si to celý dokaňhal. Teďkom to rok a půl nějakým prasným způsobem znovu celý stavím a rebuilduju na tom Twitchi. Začíná to vypadat zajímavě, v rozmezí 70 až 200 lidí na streamu v průměru, což je prostě pecka, to je absolutně perfektní. A já bych byl rád, kdyby se to během roku třeba povedlo uh, vytahat na nějakých 200 lidí stabilně na streamu. A to je takový strop, kam by se chtěl dostat 200, max 300 lidí na streamu. Jo, protože streamy máme založeny na tom, že spolu komunikujeme, konverzujeme, bavíme se. A je to vlastně ta největší část streamu. Potom uh, další věc, live revéčka. Live, recenze, jako reviewčka, tak revéčka. Jo. Já si už osobně nedovedu představit, že si tady sednu a půjdu to reviewčko točit offline, sestříhat ho a vydat ho. Za A. Velikánská výhoda revéčka online je mezi lidma a s lidma, je, že vás někdo může upozornit, že jste něco vynechali nebo že je tam nějaký problém, že na to máš mrknout, nebo že děláš něco blbě. Stát se to může. Já mám vyzkoušených přes 2,5 tisíce za zařízení a přesto všechno se může stát, že udělám chybu. To je absolutně normální. Za A jsme lidi, za B každý produkt je trochu jiný. Za C odhalit třeba nějakou funkci, které jsem si nevšiml, nebo něco podobného. Takže za mě velikánský palec nahoru a je to pro mě nejzábavnější část uh, toho dělání videí na YouTube, ta live recenze. To prostě nemá chybu, jako hej, na rovinu to nemá chybu. To je to nejúžasnější. Další samozřejmě je možnost uh, nejenom si nechat poradit, ale i poradit ostatním a v rámci toho já jsem, uh, já se snažím naučit lidi, že nemají chodit a ptat se, co mi doporučíš. Já nechci doporučit. Já nechci doporučovat já nejsem prodejce, já jsem kritik, recenzent a doporučit někomu něco znamená, že ten člověk se na tebe potom vymluví nebo ti někde pomluví za to ještě. Jo, už se mi to stalo kdysi dávno, když jsem párkrát jako něco doporučil někomu. Co bys mi doporučil jako začátečníkovi? Dneska ti řeknu koukat na videa www.godwin.cz Pojď, já ti to ukážu. Hodíme záběr na monitor. Tady mám živý recenze. Offline recenze, sorry. <laughs> tady mám recenze, tady mám vape encyklopedii, tady se můžeš podívat na poslední videa, můžeš si to projít a velmi lehko si potom vybereš sám. Pár lidem jsem kdysi doporučil a pak jsem na fóru, na jiném fóru, než je mý forum, četl, jaký jsem sičák a lump a grázel, že jsem mu doporučil úplný aušus, a že teda jako, že jsem zaprodaný. jako sorry, takže prostě nedoporučuju, jo, nedoporučuju, doporučovat nebudu. A úplně jiná otázka je, hele, co je podle tebe za posledního půl roku nejlepší v nějaké sekci? Tam se dokážu vyjádřit, protože sdělím můj názor. Ale fakt nechci doporučovat, nechci uh, lidem říkat, tohle by si směl koupit. Proč? To jsem vám teďka řekl. Za nechci, aby mě někdo vzal jako svoji výmluvu, ale to vo mě to doporučil. Nedej Bůh, aby uh, si zhlídl uh, třeba nějaký klip někdo nezletilej, protože ty jako na YouTube nejseš, na YouTube, na Twitchi nejseš úplně schopnej uh, A ani, ani, na YouTube nejseš jako úplně schopnej vyeliminovat to nezletilý publikum. Ověření věku, to je vegač. taky prosím tě, půjčil bys mi na chluku občanku, nebo identifikace přes tvář. Tati, podívej se tady, prosím tě, do kamery a nahraju krátký video, jo, je to pro YouTube. A je to obejitý, jo. A ten člověk potom máma mu řekne, že to sebral. A ten uh, mladý ho řekne, Godwin mi to doporučil. Tak jako díky, ne, to taky nestojím, že jo. Takže prostě proto nechci doporučovat. Ale zase na druhé straně můžu a jsem schopnej se vyjádřit, co mě baví. Jo? Děláme kafí vlogy a kafí streamy, což bych rád rozšířil a dal dohromady. Víceméně k tomu mám takovejhle kamerový setup, což je vlastně úplně normální kamera, úplně normální Sony aps kamera a na tom je Wi-Fi bezdrátový modul pro přenos HDMI, a HDMI obrazu. Nebo pro přenos obrazu z HDMI. To je fantazie, tyjo. až Máš prostě s minimálním zpožděním, je tam myslím 60 milisekund prodleva, máš perfektní obraz. Tady s tímhletím myslím do 150 metrů od zdroje. Wow, super. ten modul není drahý, jo? Ten modul nestojí 1000 nebo 2000 euro. To je taky perfektní. A v návaznosti na to bych asi ještě teda řekl jednu věc, co se týká toho banu, který jsem dostal na Twitchi. Jestli mám nějakým způsobem důvod spytovat svědomí, já si myslím, že nemám. Protože já jsem to dostal, já jsem ten ban dostal za nenávistný projev vůči nějaké skupině. Jo? A za dlouhotrvající projev, jako za mnohonásobný projev vůči nějaké skupině. Já nemám problém s žádnou skupinou já obhajuju jakýkoliv chování člověka, který je v mezích uh, takového toho, té, té, sociální společnosti. Já obhajuju právo člověka nosit jakýkoliv oblečení chce. Jo? Já obhajuju uh, právo člověka říkat si, co chce. Mně nevadí žádná barva kůže, mně nevadí, mně nevadí de facto nic. Jo. na streamy vím, že mě chodí domáci, vím, že mě chodí e, nějaký transexuálové a podobně a prostě máme spolu absolutně pohodový vztah, takže já nemám důvod zpytovat svědomí. Jo. Na streamu máme obrovskou komunitu a neskutečnou směsku. Já jsem říkal, že se mě právě na streamech líbí jedna věc, že se tady smazávají ty sociální a jakýkoliv rozdíly. Tady si pokecá chlap v odpásu z fabriky s borcem, který jezdí maseraty a má několik desítek nebo stovek milionů na účtu. A jsme tam všichni v klidu. Tady si pokecá chlap, který rád nosí sukně, s holkou, která je na holky. A všichni jsou absolutně v klidu. Že já nemám vůbec žádný problém s jakoukoliv skupinou lidí. Jo, mě uslyšíte na streamu říct, ale nos si, co chceš, nos oblečení, jaký chceš. Choď s kým chceš, spi si s kým chceš a dělej si, co chceš. Do té doby, dokud neomezuješ někoho jiného, tak je všecko absolutně v pořádku. Že já nemám důvod jako vyloženě spitovat svědomí. Štve mě to, mrzí mě to, udělám v rámci toho změny, to je jasný, Protože v podobný průšvih nestojím znovu. Jestli jako je někdo takový chudák, že se cítí dotčený jako vločka na sluníčku, že třeba trváš na pozdravu, jo? nebo že se tam s někým špičkuješ, nebo že se s někým zhádáš a ten člověk se potom cítí hrozně uražený jo? a potřebu to i reportovat. Hele já mám takový doporučení obecně. Nechoďte na streamy, nebo nesledujte pořady od lidí, který nemáte rádi. Jo. Nebo do televize taky píšete, hele, mě ten Ondra Sokol vadí, vyhodte ho. A do té doby, dokud ho nevyhoděj, nebo ho neomezej na produkci, na tvorbě, tak prostě budete psát, že vám Ondra Sokol vadí. Nevím, proč jsem vzal zrna, jako příklad Ondru Sokola, možná protože ho mám hodně rád, ale na druhé straně ho spousta lidí nesnáší. Mě Ondra Sokol přijde jako suprovej chytrý cápek, který má výborný smysl pro humor. Ale spousta lidí ho nenávidí. A fakt, jako úplně se mě nechce věřit tomu, že někdo je ochotný potom psát do televize a psát na různé sociální sítě a nahlašovat jeho posty jenom proto, aby to člověka nějakým způsobem zvládl omezit. To mně přijde úplně prostě za A zvrácený, za B nechutný, za C kolik ten nenávistný člověk musí mít volného času. Že má náladu, prostor a možnost lidat po sociálních sítích, dohledávat si různé posty, dohledávat si různé příspěvky a reportovat je. Tolik úsilí, tolik úsilí, kdyby takovejhle nenávistný člověk vynaložil ve svůj prospěch, ve prospěch lidí kolem sebe, ve prospěch své rodiny, ve prospěch sebe samotného, tak povede úplně jiný život a nebude mít důvod být nenávistný, zapšklej a někde usazený na místě. Já chápu, že spoustě lidem vadím. A na druhé straně, ta spousta lidí, kterým vadím, by si měla uvědomit, že je ještě větší spousta lidí, kteří mě mají rádi a kteří se se mnou rádi baví. Prostě, hele, vadíš mi, OK, nechodím na tvý streamy, je mě to jedno. Mě takhle zvadí pár streamerů, mě takhle zvadí pár youtuberů. Myslíte si, že sleduji jejich videa? Dobře, Teď jsem si naběhla, asi mě řeknete: No, a tak, ale točíš reakce. Ano, točím reakce. Ale já ty lidi nenahlašuju, já se těm lidem nesnažím znepříjemnit jejich funkční život v rámci třeba online prostoru a podobně. Já se k ním jenom vyjadřuju. To je ale absolutně v pořádku. Ty máš právo se vyjádřit. Ty máš vždycky právo se vyjádřit, ty máš právo sdělit svůj názor. Ale jestli se rozhodneš ten názor sdělovat tak, že prostě někomu uděláš ze života peklo, omezíš mu podnikání, omezíš mu tvorbu, tak to je trošku špatný. To je trošku jako blbý přístup. Vyjádřit se a říct na... Uh, hele, já dám příklad. Když Vaponaut na mě natočil video, tak za A, to bylo šíleně nudný, to bylo prostě kýbl nudy, to bylo otřesný, to jeho, vyjadřování, jak on se snažil být hrozně důležitý. Mě to fakt nudilo, lidi mě to poslali, koukali jsme se na to na streamu. Já jsem si řekl, to clown, ty jor. He, ale ty komenty, co tam měl, borci, jo, dobře jsem mu to nandal, ne, vůbec mi to nenandal dobře, bylo to bez, ar bez, argumentu a bylo to příšerně nudný. OK, vyjádřil se, myslíš si, že jsem mu to reportoval? Možná jsem ho nějak řešil? Vůbec. Vůbec, je to prostě úplně jedno. Jo. Kdyby to mělo aspoň nějakou šťávu tak a nějaký jako drive to video jeho, tak se na to budu třeba namáhat dělat reakci. Jakože mu odpovím, hele, počúvaj kamarád, co si to zrobil? A, a, proč bych to dělal ve finále? Protože mě to fakt jako ten, ten drive to nemělo, aby mě to za to stálo, aby mě to aby to upoutalo tu moji pozornost natolik, abych mu prostě odpovídal. Jsme se tomu zasmáli v 50, tehda v 50 nebo 40 lidech na Twitchi říkám, tak to je, to je prostě jako, jo, hele, má svých pět minut slávy, hotovo. Jo? OK, berte to úplně stejně, tak natočte video, natočte, uh, přijďte mi říct konstruktivně, co mám špatně. Já třeba ocením, když se vyjádříte k mému zvuku. Já ocením, když se vyjádříte k mému studiu. Já ocením spoustu připomínek, nápadů a podobně, protože vím, co mám změnit. Když je někdo přijde vynadat ty seš ubožák, tak to není konstruktivní. To už jsem zažil hodněkrát za celou svoji YouTube kariéru. Ty jsi blá, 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 x, y, orgán, měl bys smazat YouTube a ty mu říkáš, víš co, lezmi na šašku. No a neustojíš konstruktivní kritiku, na tom není konstruktivního nic. Konstruktivní by bylo, když třeba jsem tady fakt ladil a řešil ten problém s tou ozvěnou z toho rohu, jo, ja s tou basovou ozvěnou z toho rohu a ten mikrofon zněl tak divně, jako, jako když trčíš hlavu do kýble prostě. A pak jsem si to všiml já sám, že když jsem dal hlavu tímhletím směrem, tak to zarezonovalo jako kdyby. Říkám, aha, bas trepy, pojď. Hele, teďka absolutně v pohodě, ten roh je totálně hluchý prostě. To je fantazie, jo. A já jsem spokojený. Já, mně se líbí, že já mám kolem sebe volný prostor, a můžu dělat víc věcí, můžu gestikulovat, když na to přijde, chci si hrát muzičku, tak si to tady prostě posunu, přijedu a nemusím brát ohled na rameno, který mě tady zavazelo, jo, nebo prostě nějak ho přehmatávat a tak dále, mám, mám absolutně volný prostor. Ale <hým> ale nadávky neberu. Beru fakt, jako hele, tohle máš špatně, tohle udělej, Uh, když mi napsal, ne, už několikrát mě napsal jeden tapek na YouTube, že mám herezný barvy, používám cinematický luty, nelíbí se ti to, OK, já to chápu, ale mně je to jedno. Já mám barvy, jaký chci mít. A uh, jestliže mám pleťovku v pohodě, jestliže mám teplotu, tady je ten kousíček bílé vidět, jestliže tam je teplota barev v pohodě a udělám tomu třeba vybledlý cinematický barvy ale uh, nějaký retrofilm, tak to má nějaký účel. Je úplně zbytečný a zase, jako tím ofenzivním způsobem psát komentář, ježiši, ty tvoje videa jsou barevně čím dál tím horší, to už se nedá. Nauč se něco, dělej s tím něco. No dělám s tím něco, že jo, bavím se na barvách a bavím se na postprodukci. A zrovna dneska to just udělám zase vybledlý, jo. <laughs> Protože prostě je to takový, dnešní video je taková trošičku nostalgie, jo. A baví mě to. To jsou věci, které mě prostě baví, takže OK, k tomu ocením spoustu, spoustu doplňků. A, ale fakt jako neocením nadávky. Takže, hele, pokud vás moje tvorba nebaví, tak mě prostě vynechte ze života. Úplně v pohodě. Jo. Já jsem se o tom bavil teď zase, jak teď máme na YouTube, tak jsem to nadhazoval a říkám, je strašně smutný, když se na to podíváš, v rámci čeho, v rámci čeho je vape komunita toxická. V rámci čeho? Já mám 53 tisíc a nějaký drobný odběratelů. Lukáš má 52 tisíc a nějaký drobný odběratelů. Noit má něco přes 20 tisíc, 21 tisíc odběratelů. V součtu nemáme ani 10 tisíc views za den. A v tomhle prostředí, já vydám video a za den mám tisíc až dva views. Já vydám video. Noid vydá video. Lukáš vydá video. Už se mi absolutně přestal čekovat. Jo, když jsem si nedávno probíral když jsem si nedávno probíral Social Blade, tak prostě já jsem si je z toho vyhodil. Řeším svý kanály, řeším svý přírůstky. Chápeš to, že průměrně já, a to mám největší přírůstek, asi, já už říkám, fakt nevím, fakt to neřeším, průměrně na tomhletom hlavním kanále, kde mám přes 53 tisíc odběratelů, mám 10 lidí denně průměrný přírůstek. Druhý kanál letí nahoru úplně jinak, jo, pojď se na ty views, pět tisíc views za den, při dobré vůli, při velmi dobré vůli a v tomhle tom chceš jako stresovat a hádat se, že jako dva tisíce, lidí na mě kouká a deset, dvacet lidí mě nemá rádo, to je jako, hele, já nechci jako mít nějaký blbý projevy, ale mně to přijde, že Vaping je toxičtější než je lolko, co se týká komunity. A ty ty komunity se mezi sebou svorně nenávidí. A proč? Ty jsi o něm řekl to a to. Hele, teďka v, uh, měsíc zpátky, Noid o mě řekl moc pěkné věci. Řeším to někde? Řeší to někde. Ta část komunity, která má ráda mě a nemá ráda Noida, já doufám, že to neřešej. Jo, ok, jasně. Ale ty zho ho pomlouval před třema rokama, jo? Před třema rokama jsem dělal peklo. Říká se tomu vývoj toho člověka. Říká se tomu vývoj myšlení. Říká se tomu vývoj postojů. Je mě to prostě jedno dneska. Jo? Ono to totiž tady, tady tohleto, za těch pár views jako ani vlastně nestojí, když to tak vezmu. Jo, to dělání pekla. OK, to radši budu rypat do Sibiřana, u kterého vím, na druhém kanále, že mě to přinese 10 000 views navíc, což znamená, že mě to vydělá třeba litra, já nevím, jo, než abych tady řešil, jo, jestli budu mít 5 000 views za den nebo 6 000 views za den. Ale udělal jsem bugre. To už mě dávno přešlo, dávno, dávno. A nenechám se do toho zatáhnout zpátky, je mi to úplně šumák když jsem udělal reakci na Mrkvovo studio, nebyl jsem na něho zlej, myslím si, že jsem byl velmi pozitivní a velmi neutrální a víceméně jsem mu to studio pochválil, tak stejně se našli lidi, kterým se to nelíbilo. <laughs> tak jako OK, no. <laughs> to je vaše věc, ne moje. Doslova dopisme, když někdo na konci svého videa řekne a teď mi sdělte svý názory, a někdo přijde a sdělí, ho, sdělí ten svůj názor, tak proč do něho horejete? Proč se vám to nelíbí? Že <laughs> si o to ten člověk sám řekne. OK, OK, OK. Uh, není potřeba to asi dál řešit, jo? Takže já pevně doufám, že se v pondělí uvidíme na Twitchi. Dneska se ještě večer uvidíme na YouTube. A úplně mikroskopický zábrus do slovenského vapingu. Zpráva z Messengeru na Facebook stránce. Já bych chtěl strašně vidět, jak je tohle toto licencovaný produkt. Fakt bych to chtěl hrozně vidět. Hej, Bugatti. <laughs> prostě. Co to je? Co to jako je, ty Bugatti? <laughs> Já mám doma Bugaty Fashion Oblek, ale ten je licencovaný. A byl traj jak ďábel. A dostal jsem ho od té firmy, jo. Ale prostě Bugatti Vapka, ty jo. To si děláte s ne? Hej, to je neuvěřitelný, ty jo, prostě. <laughs> Bugatti. <laughs> Máš Bugatku. <laughs> Yes! A co ty? <laughs> Absolutně směšný, jo. Takže OK, mě by, mě by, fakt zajímalo, jestli to mají licencovaný, protože jsem se potom nedíval, jestli to mají licencovaný, anebo jestli uh, o nás, po celém, ukáž, podíváme se. Uh, Pufup, SRO, Oficiální distributor Bugatti vapovaček na Slovensku. Se na to jdu podívat. <laughs> to je prostě hrozně funny, ty jo. No, to bude, to prostě to bude nějaký Číňan. Nevěřím, že to bude prostě, nevěřím, že to je legit, tyjo, fakt tomu nevěřím, má to i české stránky, jo, <laughs> Stěji, takže Nasaj se na výfuk a vykuř si auto, brácho, já už nevím, jako jestli je to nějaký takový pokus, jako jak nalákat pozornost, lidí, jak udělat, jak udělat prostě díru do světa proti, proti některým už zavedeným značkám. Ale joke dobrý, joke dobrý. Snad to mají legit, snad se na ně firma Bugatti neobrátí s žádostí o vyrovnání. <laughs> OK. Dneska k tomu nemám víc co říct. Já myslím, že jsem se to rozkecal už na hodně dlouho. Takže vy mě dejte vědět, co si o tom myslíte, jak vám to zní jak vám to všecko přijde, jestli souhlasíte, nesouhlasíte, potaž máky máte připomínky a doplňky, jinak odeberat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live, dneska ještě na YouTube, na druhý kanál, zítra, na, no, zítra v pondělí na Twitch a čeknout mi kofi za každou podporu budu obrovský rád. Mějte se krásně, krásný víkend, dobrou náladu s úsměvem a dobrý relax. Čau, čau, čau.